Základní umělecké školy odevzdávají seznam žáků na konci září, protože jedná se o státní školy, které jsou financovány ministerstvem školství prostřednictvím krajských úřadů. To znamená, že do konce září musíme odevzdat kompletní seznam žáků. Na naší škole je možné zapsat se ještě do 25. září a většina zápisů proběhla v červnu a na začátku září tedy, ale jak říkám, kdo ještě by třeba chtěl zapsat své dítě, tak možnost do 25. s tím, že bohužel mám některé obory, kde už máme plno, takže tam bereme děti, zapisujeme do pořadníků, když se náhodou místo uvolní, tak potom je můžeme vzít během roku.